prasátka! Morc, hadry, cucky! Nepřejte si mě, jestli já se rozčilím! No. Tak. Tak pěkně od začátku. Na samém konci obce Syslova stála úhledná chaloupka zedníka Bárty. Žil tam dlouho sám se svou pracovitou ženou. Až jednou, když zrovna nikdo nebyl doma, se jim narodil syn Honza. A jak už to za onoho času bývalo, hned se u jeho kolébky sešly sudičky. A kde zůstala Kaliteta? Což pak já vím? Asi se zdržela někde ve městě, u Švadleny. Tak budeme věštit sami. Budeš, chlapče, slušný a hodný. A čeká na tebe velké štěstí. Až ti bude, kluku, 20, tak tě odnese čert. Co je tohle? Už jsem řekla. Honzik Bártů rostl jako z vody. Když jsem byl maličkej pacholíček, cucal jsem si palec i malíček. Vím, jak mi u mámy bylo blaze, hrál jsem si s koníčkem na podlaze. Kalhoty na kšandu, ovšem jen jednu, a nohy bosatý v červnu i v lednu. Když jsem šel do školy s prvňákama, padku mi učísla moje máma. A tak jsem vyrůstal uprostřed luk, střapatej, pihatej, venkovskej kluk. Bárta i jeho žena byli velmi řádní lidé a taky Honza byl způsobný a poslušný syn. Za to jejich soused, bohatý hrabal, měl velmi špatnou pověst. Ani pořádného oblečení si nepopřeje. Chodí jako nuzák, aby to jeho bohatství na něm nebylo vidět. Za tu jeho lakomost ho jednou určitě odnese čert. A také už by se to bylo málem vyplnilo. Nikde není líp než u nás pekle. Pod kotlitu oheň hučí v stekle. Aby se v nich vařilo a peklo. To, co právě z pekla dělá peklo. Peklo, peklo, peklíčko, je tu teplo, teplíčko. Žádná práce, žádné, co si papánička nosí, to si peklo, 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 peklo. Brr, co už tady víš, nejduši světlo. Brr, kdo má rád šmout a smrad, je náš Lucifere, okamžitě pošli obr čerta, byli jsem vás pořádným pítlem pro lakomce hrabala. Pojď, stránka jeho hříchu je popsána až k samému kraji. Už letím, Lucifere. Jenáč letí, utíká a kluše. Zase bude jedna hříšná duše. V kotli ji pak přiklopíme deklem. A mý peklo zase bude peklem. Peklo, peklo, peklíčko, je v něm peplo, teplíčko. Žádná práce, žádné cnosti,
pánička do sytosti, peklo, peklo a... Hoj, babo! No, mamo, ty dětku lohatáš! Mlyč Metálová! A bylo už hodně šero, když obr čert Belzebub přiletěl na Cislov. Pěkně si posvítil na plánek obce a pak už se snesl s pytlem nadstavení Lakomcovo. V tu dobu se právě starý Hrabal hádal o pár haléřů mzdy s Bártovým Honzou, který u něho celý den pilně pracoval. Nadstavením se něco myhlo a bylo ticho. Za to v pekle byl za chvíličku hrozný rámus. Prokryl pán. Dobrý večer, Vespolek. Dobrý večer! Co jsi to přinesl, nemotoro? Tohle žije u všech nohatých Lakomec a Likvář Hrabal. Tam vzdal oči nepozorov, když ses přemát. A místo Lakomce si přinesl poctivého Bartova syna Honzu. Já ho v tom temnu nepoznám. Nic! To, co obrčel Belzebub nespravedl, je pro peklo tak velikánská ostuda, že bych nejradši se vším praštil a šel sloužit někam k volům za kočího. Proto prorový strahu, aby se to víckrát neopakovalo, bude obrčert Belzebub příkladně potrestán. Po tisíce let opíše každý den 30krát větu: nemám do bytle brát poctivé a řádné lidi. Ale tím vším se ta ostuda nenapraví. Snad na věky tady budeme mít tvůj poctivou duši. Neboť co peklo jednou svádí, to už víckrát nenapraví. Ale Jášku, pane Lucipere, jak já k tomuhle přijdu? Moment, pane Bart. Leda, že by se na tom světě našla osoba. Leda, jeď! Která by vás chtěla vysvobodit, musela by ovšem splnit tři úkoly. Do té doby, pane Várta, musíte zůstat takhle. Nikde není líp než u nás pekle, zkusenýho pečem šunk flekle. Od samýho rána do svět mění, nad pekýlko v širým světě mení. Kdo hraje mariáš, to je bratr náš. A tak Honza musel zůstat v pekle. Ale nečko vám musím říct, jak to vypadalo ve vsi po zmizení Bártova syna. Všemu obyvatelstvu obce Cislova na vědomost se dává, že kdo by něco bližšího věděl o zmizení Bártova syna Honzy, ať to oznámí obecnímu policajtovi. Já to dobře viděla, jak se něco rohatýho myhlo přes Hrabalův dvůr. Podle pytle a sirnýho zápachu jsem i hned poznala, že to byl sám čert. Už jsem se radovala, že si odnesl to lichváře, licoměrníka a Lakomce Hrabala. A zatím se ztratil dobrák Honza. Tak, neplačte, paní mámo. Tohle je mě pěkná spravedlnost. Tak hodného člověka odnese čert do pekla a takového zloděje tady nechá. Zpráva o zmizení Honzíka se rychle šířila po celé zemi až panu králi. Hey,
Dále je tady žádost vdovy Babáčkové, zda by mohla dostat od naší královské kuchařky Veroniky recept na oříškové rohlíčky, nebo se jí vdává sestřenice a ona by ráda... Žádosti se vyhovuje. Pokračuj. Máňo, Máňo, to se přece nehodí na královskou dceru, aby lezla přes ploty do cizích zárad na ovoce a na lusky. Veličenstvo, v tomhle jsou všechny děti stejné. Cizí chleba jim lépe chutná, nežli doma koláče. Ale už by měla myslet na to, že bude brzy královnou. Holka, jak by to vypadalo, kdyby za tebou přišel nějaký královský princ a ty by si zrovna lezla přes ploc cizí zahrady. Maminko, a... já si stejně vezmu jen takového, který umí vylézt až do vršku jabloně. A jděte, blázínku. A teď, veličenstvo, ty nejdůležitější zprávy. Z obce si slova. Ztratil se jediný syn chalupníka Bárty a je podezření, že ho čert omylem odnesl do pekla. A pokusil se už Honzu někdo z toho pekla vysvobodit? A vypsal pan Bárta odměnu na zachránění svého syna Honzy? Ibaže jo. Ta, která ho vysvobodí, dostane půl Bártovy chalupy a syna Honzu za manžela. Chaloupka je letos nově obílená, na stodaly mají nové došky, do kamen dali novou troubu a Honza je kluk jako buk. Ta, která ho vysvobodí, nebude věru litovat. Jestli ho ovšem některá vůbec vysvobodí. Já jsem se teď rozhodla, že Honzu z pekla vysvobodím. Za chvilku si to přidrandí. Jezdí jako závodník. Ona totiž princezna Máňa je podařené kvítko z čertový zahrádky. Víc kluk než princezna. Jednou jí královská kuchařka Veronika chtěla postrašit a vyprávěla jí pohádku o rozpustilé princezně, které čarodějník za trest přičaroval na čelo velký roh. Stará Veronika se bláhově domnívala, že se toho princezna zalekne a už bude hodná, ale ta důvěřivá osoba se velmi zmýlila. Princezna ji sice pozorně vyslechla, ale potom zatleskala rukama a zvolala. Dej, Veroniko, to by bylo bašta, kdybych měla rohy. To bych kluky potrkala a každého bych na ně nabrala a hodila do lže. Princezna totiž chodila do školy s ostatními dětmi a často se s kluky hned před školou anebo cestou domů pořádně poprala. Tak, takovéhle kvítko je ta naše princezna Máňa. toto jede motor jako kočka přede, v lese rostou houby. Auto na ně troubí. Toto jede, toto sviští po cestě i po strništi. Kupře, kupře, kupředu, jen ať tam včas dojedu. Toto jede, Bůh ví, kam ta cesta vede a kde krinda pána. Je pekelná brána, kde pak ji mám hledat všude a ten Honza, jaký bude velký, s patkou do čela, to bych ráda věděla. Stařečku! Já vás v tu vliáku svezu, kam budete chtít. Děkuji vám, princezno Máňo. Jak pak, dědo, že mě znáte? A jak pak, že by ne? Já jsem, milá Máňo, pohádkový dědeček Habaděj. A za to, že jste mě, starého člověka, bez prošení chtěla svést, za to se vám odměním. Ne. Na Barabášových horách má chatu moje sestra Kanimůra. Ty si dojeďte, ukažte jí tuhle pixlu od tabáku a ona vám už poradí, co a jak máte dál dělat. Děkuju vám, dědu. Pojďte. Stařičku, moc krát děkuju. Thank you.
Dobrý den, babičko. Co pak si přijete, panenko? Tuhle vám posílá váš bratr Habaděj, pixu od tabáku. A že prý mi jistě pomůžete. Já jsem princezna Máňa a hodlám vysvobodit Bártova syna Honzu. Dostal se do pekla nevinně. A já vás úctivě prosím o radu, co a jak mám dělat. Moudrá kniha povídá tuhle těmi řádky, že je těžká cesta tam a ještě těžší zpátky. Moudrá kniha povídá, že co jednou schvátí, to už peklo zpátky na zem nikdy nenavrátí. Může se tam komínem nad větrací věží, no a tam se to dá rozum, s autem může stěží. Moudrá kniha povídá něco o koštěti, já tu zrovna jedno mám, zametám s ním smeti. Moudrá kniha povídá, že to koště léta a že se s ním doletí třeba na kraj světa. Nad pekelným komínem při prstí je radši, víc ta kniha neříká. Děkuju, to stačí. I pěkně vítám. To je pro peklo opravdu vzácná návštěva. Co pak byste si přála, slečinko? I celkem nic. Co by vám náleželo, vaše pekelné veličenstvo? Jdu si jen proto, co jste si neprávem přisvojili. A já doufám, že mi to, co chci, vydáte bez okolků. Je to Honza, syn ředníka Bárty ze Syslova, okres Stará Nohavice. Žádám, aby mi byl vydán bez průtahů. Počkejte, slečinko, tady není žádná úschovna věcí ztracených ve vlaku či v elektrice. My vám Honzu vydáme. Musíme na vás žádat ovšem vykonání tří úkolů. Dobrá, vaše pekelné veličenstvo. Račte říct, co mám udělat. To je právě to. My jsme nebyli jaksi připraveni na tak brzkou návštěvu. Musíme ty úkoly napřed vymyslet. Budou velmi těžké a pochybuji, že je zvládnete. Moment, mademoiselle. Co vyvádíte? To je přeci Máňa. Jaká Máňa u všech starých kozlů? No, princezna Máňa. Ráno dole.
Čerti se zhlutli kolem Lucipera a vymýšleli, co lehkého by dali princezně za úkol, aby tři práce snadno vykonala a co nejdříve peklo opustila. Tak co? Jsem tu jako host nebo ne? Mohli byste mě trochu uctít? Dala bych si čokoládu. Cože chce? Čokoládu, protože mám za 14 dní svátek. Co je to? To je jedno, honem vaš to. A jak to mám vařit, když nevím, co je to a jak se to vaří? Kamarádi, to jsme spadli do pěkné kaše. Belzebube, nech toho čmárání. A přemýšlej, a vy taky. Díky. No. Hej, pozor tam dole, jedu! Dobré odpoledne přeju, princezničko, a moc krát předem děkuju za vysvobození. No já jsem Honza, Bártů. A co jsi dělal tam nahoře? Ale nějak se jim zasekla pekelná ventilace a vůbec se tím horkem tady nedalo dýchat, tak jsem to trošku prošťouch. A to jsi tam vyleze sám? Odeď? No to by teda Franta Kulhánů neuměl. Tak co? Už jste si vymysleli ty tři úkoly? Spěcháme. Vážená princezničko, řečte prosím. Posečkat. Nikdo neví, ani moudrá hlava nevím, která. Jak je dneska těžký život Lucipera, ať si to raději vědět nepřeje, to není život, to jsou galeje. Raka si, raký hoví, rak dopad z nás teď se smolí, jen tak z hlavy bez přípravy pro princeznu úkoly. Co kdyby jsme utekli? No, ty znáš pěkně pohádky. Holenku, já tě přece musím vysvobodit. Ale princezno, to si tady ještě nějaký čas pobudeme a mě už svrbí ruce od toho nic nedělání. Na to je lehká pomoc, Honzo. Podívej se na ten nepořádek. Vypadá to tady hůř, nežli u nás v královské pastoušce. Hýbaj všichni u kýze! Já chci klid! Já chci klid! Dělejte, co bude chtít! Počkat! Honzo, jak se u vás uklízí před poutí nebo posvícením? Tak, to se nejdřív všechno harampádí vystěhuje ven, chalupa se vybílí, všechno se vysmejčí a podlaha se umeje, nebo aspoň čistě zamete. A tak se to bude dělat i tady. Nic nepomohly čertům nářky a lamentace. Museli vynést všechno harampádí, do běla vymít, vysmyčit pavučiny, zamést a vybílit. Kdybyste viděli, jak to teď v pekle vypadá. Oh,
Hnácky vymysleli. Ale by splnilo i nemluvně. A teď můžeme jít klidně spát. Počkej tady. Na co, panenku? To je moje nejmilejší naninka. A už je jí tady beze mě smutno. Ještě látku. Vezmu modrou a bílou. Druhého dne si Máňa seřadila všechny čerty a měla k ním proslov. Mám z vás radost. Pěkně jste tady uklidili. Ale jak to vypadáte? Takhle chodíte mezi lidi? Že se nestydíte? Jestli máte i blechy jako Šoblův čokl. Co si o vás tak lidi pomyslí, když v těle hadrech rozcuchaní a nemytí lítáte po světě? Jestli si řeknou, že vaše paní máma je šmudla, když vás takhle neupravené pustí mezi lidi. Ne, tak zhurta, milá slečinko. Už bude brzo konec téhleté komedie. Máme pro vás slíbené tři úkoly. Nože první, uděláte kotrmelec. Druhý, vylezete na tenhle stromek. A třetí, zaspíváte písničku. Takovéhle úkoly pro princeznu Máňu? Ať splníte nebo ne. Až naprší a nebude bláto. Nejdřív udělám to, co jsem si přece vzala. A ty mi tady nedrob s tím jehličím? Pane Lucipere, kdypak jste měl uniformu v čistíně? Tak to se musí změnit. Máte tady voňavky, hřebeny, mýdlo, kartáče a želízka na pálení vlasů? Krindy, pindy, slečinko, kde by se to tady u nás vzalo? Honzo, je voda v kotlí horká? Vařící princezničko. Pane Váša, tak jste se nám pěkně oddičil, my s váma jako ve vatičce. Tady uklidíme. A pak jim ušijeme šaty. Aby přece jen vypadali k světu. Šila jsem doma sice jen na panenky, ale klidně si troufnu i na šaty pro dospělé. Škoda, že jsem si z domova nevzala nějaké módní listy. Aby to měli trochu podle módy. Vzory tedy nemáme. Ale ušijeme jim šaty jednoduché,
Třeba takový matros, jako u nás nosí hošíčkové pana řídícího. Potom princezna s Honzou po celé dny jenom měřili, stříhali a šili. A čerti museli pomáhat. Růzou mi vstávají kudrliny na hlavě, když si pomyslím, že to je pro nás. Milí čertíci, pozor, provedu první úkol. Zaspívám vám písničku. Třetí má být každý zběhlý, to se vezme nit. Protáhne se ouškem jehly a už se může šít. Pondělky a úterky nudně šli den po dní. Teď si šijem šatečky, prý jsou velmi modní. Středy, čtvrtky, soboty líně se jen vlekli. Teď si šle i kalhoty, šijem jako steklí. Šití nejsou žádné čáry, nůžky je hlanit. Náprstek smí být i starý a už se může šít. Píchy, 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 píchy. Píchy, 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 pích. Kleofáči. Pích, au. Jsem to ale máma. Vždyť mám sebou svoji naninku. Jistě už pláče. Takovou dobu dřepí v batohu. Potřebovala by povozy. Kleofáči, běž na procházku. Tady máš lahvičku s cucáčkem, kdyby chtěla bumbat. Ale neotírej cucáček o kalhoty. Nedrncej s kočárkem, ať z ní nevytřeseš dušičku. Tak běž. A kdyby plakala, tak se s ní vrať. Vy se teď oblečte, Honza vám pomůže. Já se otočím a až budete převlečeni, řeknete úú. Už? Ne. Tak už? Vám to ale sluší. Pozor, provedu druhý úkol. No, jsem spokojena. Važte si svých nových oblečků a hleďte si je šetřit. No a pak Máňa čertům za odměnu, že byli tak pilní, uvařila škubánky s mákem. A čerti si dávali pozor na své nové oblečky a jen se olízovali, jaká to byla dobrota. A bude třetí úkol. Takovýhle úkol pro princeznu Máňu. Ha. Děkujeme.
Vážená princezničko, děkujeme vám za vaši návštěvu v pekle. Tady máte svého vysvobozeného Honzíka. Pane Varta, bylo mi ctí. Taky. Ljuboňa! Nashledanou, kamarádi! Nashledanou! Mějte se tu hezky! Neumažte si své oblečky! Župajda, ho, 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 čerky se dnes radujou, Župajda, pišku bre, čerky mají pre. Dnes nám osud rozdal snad svou šťastnou kartu. Princeznu si budu brát. Já Honzu Bartu. Děvčata se mají vdát. Kluci se žení. Když má člověk hodně rád, tak nad to není. Tralalí, hou, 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 slunce svítí nad hlavou. Tralalí, tralala. Od teďka jsem tvá. Tralalí, hou, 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 slunce svítí nad hlavou. Tralalí, tralala, od teďka si má. Nikdo ve vesnici už nedoufal, že se Honza z pekla někdy vrátí. Není tedy divu, že nastal v obci Syslov hrozný poprask, když se koště objevilo na obloze. Čert! Čert! Čert se vletí! Lidičky! Lidičky! Schovejte se! Mámo! Táto! Nebojte se! To jsme my! Honzičko! Táto Honza! Mámo! Honza! Honzíku, Honzíčku, můžeš mi odpustit. Dám ti všecko, celý svůj majetek, abych tě aspoň trochu vynahradil to utrpení, které jsi za mne v tom pekle musel prožít. Já jsem tu taky. Mámo, táto, to je princezna Máňa. Moje Mánička, která mě vysvobodila z pekla. Dceruška! Maminko! Rým, sestřičko, polivte jí ruku, děti, polivte. Vážená princezno, děkujeme vám za vysvobození našeho syna Honzíka a za odměnu vám ho dáme za manžela. A k tomu půl chalupy a z brusu nové harampádi do kuchyně. Chcete? Ano. A byla svatba. Všechno zpívá vesele, ding-dang-dong. I ty zvony v kostele, ding-dang-dong. Ženich trémou kapku zbled, ding-dang-dong. Nevěsta je jako květ, ding-dang-dong. Hostí bylo na tisíc, dina, dina, don. Nebo možná ještě víc, dini, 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 dini. Jednou cestou nerovnou, din, dan, don. Přijel i král s královnou, din, dan, don. Honza, jak se někde čet, din, dan, don. S princeznou žil do sta let, din, dan, don. Dobře jedl, dobře pil, dina, dina, don. A ten zvon to všechno vyzvonil.